Já jsem Martin Ulmán, Jindřich je můj tchán a vlastně jsme založili takovou rodinnou firmičku, kde vyvíjíme technologie pro nechemické plečkování. Náš stroj vznikl jako podnět, aby jsme umožnili českým zemědělcům pěstovat biopotraviny. My se zaměřujeme hlavně na ten software a na ten embedded hardware, což jsou vlastně ty kamerové jednotky a řídící systém. A ta rakouská firma pro nás vyrábí tenhle stroj. A zároveň díky tomu jsme schopni i ty jednotky nabízet ostatním výrobcům. Takže v tuto chvíli máme asi 4 výrobce evropské, kteří si vyvíjí svoje vlastní stroje, ale z naší technologií. A to je zase pro nás výhoda, protože nám pomáhají sbírat data. V podstatě je to škalovatelný business model, kdy my se soustředíme na co nejlepší tu technologii, ten software a nabízíme to ostatním výrobcům, kteří nemusí investovat do vývoje a jsme vlastně lepší než konkurence, protože to děláme ve velkém. Ja, mein Name ist Lukas Trautenberger. Wir befinden uns hier im Thailand Bauernhof in Waschbach im nördlichsten Teil Niederösterreichs an der Grenze zu Tschechien. Und wir bewirtschaften einen Betrieb mit Speisekürbisse, Ölkürbisse, Kartoffeln und Zwiebeln. Unser Betrieb bewirtschaftet rund 200 Hektar, davon 50% der angebauten Fläche in Form von Gemüse. Die landwirtschaftliche Struktur bei uns schaut so aus, dass wir in einem hügeligen Flachland sind. Wir liegen auf einer Meereshöhe von knapp 500 Metern, haben lehmige Braunerdeböden, die gut Wasser speichern, haben keine Möglichkeit zur Bewässerung und haben einen Jahresniederschlag von ca. 450 bis 500 mm. Eine klassische Anbauregion für Getreide, Raps und Mais. Wir sind eigentlich die totalen Underdogs mit unserem Gemüse, haben etliche Gunstlagen, die es uns ermöglichen, das Gemüse anzubauen und wir nutzen das natürlich. Wir bewirtschaften deshalb einen Teil unserer Flächen biologisch, da der Speisekürbis in Österreich vor etlichen Jahren auf dem biologischen Standard standardisiert wurde. Es wurde vom Konsumenten, vom Handel verlangt und wir haben den Trend mitgezogen. Deshalb gibt es bei uns nur mehr Bio-Speisekürbisse und das funktioniert eigentlich ziemlich gut bei uns. Also ich bin der Clemens Steindl, ich bin 21 Jahre alt und wir sind hier in Weitersfeld, Putzendorf genau. Ich und meine Familie bewirtschaften einen Ackerbauerbetrieb mit Schweinezucht. Wir haben 130 Hektar konventionell und 130 Schweine. Bei uns in der Umgebung haben wir sehr lehmige Böden, sehr schwere Böden. Wir haben sehr kleinstrukturierte bis mittelstrukturierte große Felder. Also wir werden die Ulmaner Hacke auf 60 Hektar insgesamt dann einsetzen. Jeder von uns ungefähr 20 Hektar. Tak co je třeba říct tady na tom stroji, že to je řádková plečka. Co to vlastně je? V tuto chvíli tady nemáme instalované meziřádkové nože a ta kamerová jednotka s těmi noži jede přímo v místě, kde je ta rostlina a ty nože se vlastně velice rychle otvírají a zavírají a vlastně neničí tu kulturní plodinu, ale ničí ten plevel. To znamená, když tam ta rostlina není, tak ten řádek je vlastně, ty nože jsou zavřené, plečkují, okopávají a jakmile tam ta rostlina, tak rychle otevřou a rychle zavřou. Ze spoda je kamera s LED osvětlením, respektive dvě kamery. 3D kamera a klasická barevná kamera. Ta 3D kamera nám slouží k tomu, že tím detekujeme rychlost, která je klíčová vlastně k tomu, kdy poslat ten signál na to otevření a zavření nožů. A ta druhá kamera, ta klasická barevná kamera vlastně rozpoznává ty plodiny a říká, kde je ten střed té naší kulturní plodiny. Takže to vlastně ta kamerová jednotka předtím jenom, že to vyhodnotí a pak na základě rychlosti posílá ten signál, který řídí otevírání a zavírání nožů. Takže jakmile si spočítá vlastně tu reakční dobu při té rychlosti, kolik potřebuje času poslat ten signál dopředu, aby se ty nože otevřely těsně před tou rostlinkou, oni se otevřou a hnedka zase za tou rostlinkou se zavřou. To je jeden z hlavních parametrů, který se nastavuje v tabletu, vlastně jak blízko chceme ty nože otevřít a jak daleko je chceme zavřít. A ty kamery samozřejmě fungují tak, že máme tady takzvaný ten side shift, to znamená ten posun do stran, to znamená všechny ty řádky
nám dávají informaci, kde jsou ty rostliny, a my potom i navádíme vlastně celou tu plečku, vlastně hýbeme s tím doleva doprava. To znamená, ten traktorista nemusí být super přesný, ale ten náš systém vlastně funguje velice přesně. Takže čím více těch kamerových jednotek, tím je to přesnější. A pak každá za sebe vlastně řeší ty rostliny v tom řádku. Jsou i na trhu jiné technologie, třeba jedna kamera je na 2, 3, 4 řádky, a tam je velký problém v tom s tou kalibrací. Protože když ten farmář chce třeba ze 45 cm přejít na 50 nebo 75, tak většinou to nedopadá dobře, protože si to rozšteluje a pak už to nemusí štelovat. Když to u nás vlastně nemusí dělat vůbec nic. V podstatě tady povolí šroub, posune si to, zatáhne si to a jede dál. Nemusí vůbec nic měnit. Mana in Rohake unterscheidet von den anderen Geräten einfach, dass sie sehr zuverlässig hackt und dass der Support rund um die Maschine sehr gut ist und auch neue Unkräuter, die nicht üblich sind, mit eingespielt werden können in das System, weil, wie schon erwähnt, bei uns nicht die typische Gemüseanbaulage ist und wir auch mit verschiedenen Unkräutern zu kämpfen haben, die es in anderen Regionen nicht gibt und bei anderen Maschinen nicht möglich sind, diese verlässlich herauszuregulieren. Wir haben hier hauptsächlich weißen Gänsefuß, Amaranth und Hirsearten sowie Ausfallkartoffeln, Ausfallgetreide und viele verschiedene andere Leitungkräuter. Unser Unkrautmanagement hat vor Ulmana so ausgesehen, dass wir das Unkraut zwischen den Kürbissen in der Reihe händisch entfernen mussten mittels einer Hacke. Wir haben dazu sehr viele Leute gebraucht, weil das nur händisch gegangen ist. Ja, wir haben so circa um die 120 Stunden pro Hektar händische Arbeitszeit investieren müssen, um die Kürbisbestände sauber zu halten. Dieses war fast unumgänglich, da wir für die Qualitäten einen sauberen Bestand benötigt haben, da nämlich gewisse Größen bei den Kürbissen im Handel erforderlich sind und diese nur zu erreichen sind, wenn man saubere Bestände hat, die nicht von Unkraut geplagt sind und sich die Pflanzen mit voller Kraft etablieren können. Die Systeme, die bis jetzt am Markt waren, haben uns nicht überzeugt, da sie unzureichende Ergebnisse lieferten. Aber mit Ulmana war es ziemlich schnell leicht. Sie haben es uns auch ermöglicht, diese sofort zu testen. Und wir waren von Anhieb an begeistert, wie gut diese KI funktioniert und das Unkraut zwischen den Kürbissen erkennt und keine Kürbisse aushackt. Mit der Precision Farming in Form von Ulmana ist es uns möglich, bei den Speisekürbissen bereits im Zweiblattstadium das Unkraut herauszuregulieren und daher mit einer Überfahrt im Zweiblattstadium und 2 bis 3 Wochen danach mit einer zweiten Überfahrt die komplette Regulierung des Unkrautes eigentlich getan ist. Wir sind heuer 2024 das erste Mal mit der Ulmana-Maschine bei uns am Feld im Einsatz gewesen. Für die kommende Saison rechnen wir ungefähr bis zu 2/3 der Kosten für die mechanische Unkrautbekämpfung in Form der Handhacke einsparen zu können, damit wir auch in Zukunft beste Qualitäten erzeugen können zu marktüblichen Preisen, ohne dabei Verluste einzufahren. Bei den Ölkürbissen mussten wir immer 2 bis 3 Mal mit der mechanischen Hacke durchfahren und nach jedem Mal hacken mussten wir in der Reihe das Unkraut per Hand aushacken. Das ist sehr zeitaufwendig, vor allem wenn man das auf 15 bis 20 Hektar betreibt. Es braucht so circa 6 Leute, um in einer Stunde ungefähr einen halben Hektar zu bearbeiten. Also es wird jetzt eben dann nur mehr eine Person benötigt, die quasi den Traktor steuert und das Ganze kontrolliert. Das ganze System hat sehr gut funktioniert. Es wurden wirklich kaum Kürbispflanzen ausgearbeitet und es wurde aber auch kaum Unkraut stehen gelassen. Wir fahren mit der Ulmana-Hacke um die 4 km/h. Wir bauen unsere Kürbisse auf 3x1,40 Meter und erreichen dadurch eine Stundenleistung von über 1 Hektar. Ja, das Optimierungspotenzial in Bezug auf die Geschwindigkeit ist auf jeden Fall da.
Es war heuer das erste Jahr für uns, deswegen sind wir etwas langsamer gefahren. Aber die Ergebnisse haben gezeigt, dass auch bei höheren Geschwindigkeiten dasselbe Ergebnis ohne Verluste der Hauptkultur möglich sind. Wir haben auf jeden Traktor und auch auf den Drescher ein Lenksystem verbaut. Dadurch fährt der Traktor von alleine und der Fahrer kann sich entspannt zurücklehnen. Wir haben auch weiters digitale Kartierungen auf unseren Traktor verbaut. Das bedeutet, wir können gleich am Feld die Arbeitsvorgänge aufzeichnen und ersparen uns dadurch jede Menge Zettelwirtschaft und Büroarbeit. 50% nákladů biozemědělství v těchto plodinách je ta lidská práce. Když to dokážeme zautomatizovat, tak je tam vlastně velký prostor finanční, kde se jim do toho vleze ta cena toho stroje, která není samozřejmě nejnižší, ale čím větší farma, tím je ta návratnost vyšší a u farmy kolem 40 hektarů třeba už je ta návratnost kolem 2 až 3 let. Wir beschäftigen bei unserem Betrieb 3 festangestellte Mitarbeiter. Für die Unkrautregulierung in den Kürbissen benötigen wir über einen Zeitraum von 3 Wochen ca. 15 Leute und erhoffen uns durch die Technisierung von Ulmana ein Einsparungspotenzial von über der Hälfte der Kosten und damit einen wesentlichen Beitrag zur Kosteneffizienz bei unserem Gemüse. Ich glaube, dass es teilweise schon noch, stellenweise wird es doch noch händische Arbeit benötigen, um das Unkraut vollständig zu bekämpfen, aber jedoch nicht mehr so viel, dass man über das ganze Feld laufen muss. Jsou výrobci, kteří si staví ten stroj stejným způsobem jako my, ale třeba na hydraulice, to máme na pneumatice nebo elektrice. Ale jsou i výrobci, kteří mají ten stroj postavený s našimi kamerami, že mají rotační nože. To znamená, nemají klasické nože jako takovéhle, ale mají vlastně rotační, které samotné rotujou a otvírají se, zavírají se. Každý výrobce má svoji technologii plečkování a my mu vlastně tou kamerou říkáme, kdy se má co zapnout. Ta technologie je velice univerzální. Každý stroj sbírá fotky, které k nám pak přijdou. My ty fotky anotujeme, máme na to studenty, kteří to anotují, pak to přetrénujeme, díky tomu vylepšíme ten model a ten model se zpátky nahrajeme do všech strojů. Takže vlastně každý stroj nám dává nové data, které pak zase my zpětně sdílíme ve formě toho nového vylepšeného modelu zase pro všechny. Čím více prodáme strojů, tím více budeme mít dat, tím více budeme mít lepší modely a více plodin. A v tom je ta síla toho škálování, že pak vlastně budeme mít, už teď máme špičkový vlastně dataset, bych řekl, jeden z nejlepších jako v Evropě, ne-li na světě, tady pro tyhle plodiny. A to je obrovská vlastně konkurenční výhoda. Když my řekneme, že chceme nahrát nový model, tak ten náš training server to přetrénuje, když vidíme, že to je OK, tak ho nahrajeme. A on vlastně se tam automaticky po zapnutí stroje a připojení k internetu si to stáhne, ten nový model a aplikuje ho. To je nějakých 50 strojů, co asi 40 nějakých bylo aktivních. Tady vidím i kolik hodin, třeba že tady tenhle stroj byl třeba 46 motohodin. A já když si na to kliknu, tak pak vidím třeba nějaké detaily, kolika řádkový stroj to je, jaké má zapnuté plodiny. A pak tady vidím i, kdy byl třeba v poli, kolik snímků nasnímal, v jakých plodinách. Můžu se pak kouknout i na konkrétní snímky, jak třeba tady kliknu. Mám k tomu nějaké metadata a zároveň i ty snímky, v kterých třeba ten stroj jezdil. A ty snímky se potom nahrají tady do toho herbária, kde vlastně my potom to procházíme. Už tam máme asi 1,7 milionu snímků, ale profituje z toho potom i ten koncový uživatel, který vlastně díky tomu, že všichni to sdílí, tak pak na to nahráme zpátky. My jsme schopni jako model z té plodiny tak, jak je, tak v ten stejný den vlastně natrénovat. Což samozřejmě o týden později ty rostliny budou vypadat trošku jinak, takže se znovu musí sbírat data, proto potřeba aspoň jednu sezonu, aby jsme sbírali. A to je takový jako pěkné, když přijede někde nová plodina a ukážem, že během 2 hodin jsme schopni to nějak začít fungovat a jiným třeba řeknou, že to stojí 100 000 euro a bude to trvat rok. Jo? Existující výrobci na trhu mají tu barvu, kdy to relativně funguje dobře třeba na sazených, třeba na salátech, které jsou jakoby už sazené, takže mají nějakou větší velikost než plevel, takže oni si nastavují
že ta rostlina, která je určité velikosti, tak to je normální rostlina, to, co je menší, je plevel. No ale chvilku zaprší, nedá se tam dostat na pole a už je problém. A hlavně mají problémy, že vlastně s počasím, se sluníčkem. Někdy sluníčko svítí a ta kalibrace barev je nějaká, pak najednou zaleze to sluníčko a zase je to jinak. Nedej bože, když mají různobarevné saláty, taky problém. Když je nízko sluníčko, velký problém. Takže mi tohle, ta umělá inteligence, ten model vlastně dokáže pracovat ve všech barevných jakoby podmínkách, že to není problém. A my ještě navíc to máme při světlení LED světly, kdy vytváříme vlastně kontrolované prostředí, takže ani sluníčko, třeba nějak, které vrhá stíny, nám nevadí. Musím říct, že je to těžké, vlastně, že když ta vzdálenost je pokaždé jiná, tak to je na tom to nejtěžší skloubit vlastně tu informaci s tím řízením. Protože to je velice rychlé, to jsou prostě třeba 4 otevření, zavření za vteřinu a s přesností do půl centimetru. Tyhle nože jsou združené spolu dohromady v tomhle řešení, ale my podporujeme vlastně i nezávislé nože, že můžou být i nože v tom řádku nezávislé a může každý se otvírat v jinou dobu, což třeba jiné firmy mají takovéhle řešení. Ale jinak každá jednotka je taky nezávislá, aha, určitě. Takže takhle vypadá to pole, které, když já to přiblížím, tak je vidět, že tam je nějaké zelí. No a jak to vlastně vypadá v tom našem, tak když tady ukážu fotku, tak takhle vlastně to vypadá, ty fotky z toho pole. Tady mám konkrétní jednu fotku, takhle vlastně to vypadá z té kamery. Tohle vlastně nám ukazuje to rozpoznávání. Tohle už je anotované ručně, to vlastně, my získáme takovou fotku, my pak označujeme, kde jsou ty středy a pak ten model to vypočítává. No a pak vlastně, jak to bylo potom ve skutečnosti, když to testovali, tak tady mám vlastně video, které ukazuje přímo na tomhle poli. Vlastně s jednou jednotkou to zkoušeli a vlastně i v takovém velmi zaplaveleném prostředí to dokáže rozpoznat to zelí a odlišit ho od vlastně těch jiných plodin. Die Software ist sehr benutzerfreundlich, sie ist sehr leicht zu bedienen und was mir besonders gefallen hat, ist, man hat am Anfang gab es einige Probleme mit dem Einstellen der Hacke. Es wurden am Anfang einige Pflanzen nicht erkannt und das hat sich aber dann nach der Zeit und überhaupt dann von Tag zu Tag einfach verbessert und es wurden immer weniger Pflanzen rausgerissen und man konnte auch immer schneller fahren. Vielfach werden solche Maschinen noch nicht verwendet, weil die Leute einfach denken, sie sind noch nicht reif für den Einsatz im Feld. Wir haben uns heuer davon selbst überzeugt und es war eigentlich schon nach einer Stunde klar, dass das wirklich super funktioniert und es wird in Zukunft auf jeden Fall viel mehr werden und es wird auch weniger Überzeugungsarbeit bei den Landwirten brauchen, weil die Technologien einfach funktionieren. Ich selbst studiere Agrartechnologie und Digital Farming. Für mich ist die Digitalisierung in der Landwirtschaft ein großer Schritt in die Zukunft. Es stehen immer weniger Leute für die Arbeiten am Feld zur Verfügung und dadurch müssen wir auch sehr viel effizienter arbeiten. Ja, die Digitalisierung am Acker selber, die ist unaufhaltsam und auch unentgänglich in der Zukunft und wird uns sicher noch sehr, sehr lange begleiten. Also wir sind da noch nicht am Ende angelangt und es sind auch Technologien, die gut sind und die uns weit effizienter produzieren lassen und viele Arbeitsstunden damit eingespart werden können.